Kapitola 0 až 20a, strana 13, cvičení 1. Tuto slovní úlohu už jsme počítali, a teď se pustíme do další. Přečteme. Malou větvičku opilovalo 10 včel, velkou větvičku opilovalo o 9 včel více. Kolik včel? Opilovalo velkou větvičku. Máme přečteno, jdeme na, kreslit na osy. Změním pastelku, malá větvička. Malá větvička, deset včel. Z minulé slovní úlohy vím, že 10 je tady ta čárečka, tak to už ani nebudu počítat. A teďka velká větvička. Velká větvička, o 9 včel více. To znamená stejně a o jednu, o dvě, o tři, o čtyři, o pět, o šest, o sedm, o osm, o devět více. Kolik to je? Spočítáme. Malá větvička. Deset včel, velká větvička. Stejně a ještě o devět více plus devět. 10 plus 9 rovná se 19. Takže zaznamenám a ještě jednou se podívám na otázku, kolik včel opilovalo velkou větvičku. Odpovím, velkou větvičku opilovalo 19 včel a mám vypočítanou i druhou slovní úlohu.